Dobrý den. Vítejte v show paranormálních jevů, které se stávají lidem z celého světa. Dnes nám jedna dívka poslala video, ve kterém se takové věci dějí. Tak pojďte se s námi na to podívat. Dobrý den, je 17.1.2011 a tyhle věci se mi fakt dějí, nekecám. Prostě se musíte podívat sami. Já nechápu, kdo mi to furt dělá. Kdo to je? Kdybych aspoň... Barák, jestli tady něco není. To se rozejde! Tam něco je! Tady toto ještě není konec. Toto je teprve začátek. A vy se podívejte na to, co v normálním životě není ani možné. Je 17.00 a právě před chvílí jsem slyšela podivné rány. Teďka je neslyším, ale byly tu, fakt tu byly. Ty vole, to jsou ty rány. Hej, co tam je? Co tam je? Musím se podívat. Tady to nikdy bylo. To je divný. Tato dívka to všechno snesla těžce a příběh, který natočila, dopadl tragicky.